Dobrý den, já se jmenuji Michal Arnot, jsem učitel dějepisu na Pražském gymnáziu a mám přednášku, nebo jsem požádal, abych tady řekl nějaké zamyšlení na téma národ, vlastenectví, nacionalismus, případně vypjatá forma šovinismus, tak se o to pokusím. Nejprve já bych se asi zastavil u toho pojmu národ, abychom se vůbec dozvěděli, co to je a co pod tím jako myslím. Jenom ta prezentace, kterou tady uvidíte, není nějak sofistikovaná. Já jsem tam dal na střídačku dvě takové vypjaté formy. To, co si představuji pod vlastenectvím, něco jako pejorativně, podle mého názoru, respektive v tom prvním případě vlastenectví vlastně pozitivního a potom ten pejorativní nádech u těch dvou pojmů dalších, nacionalismus a šovinismus, které se budou postupně bez nějaké větší logiky střídat. Teďka rychle k tomu pojmu národ. Pro hodně lidí si myslím, že převládá taková ta představa, že jde o jakýsi Blutgemeinschaft, něco pevně daného společenstvo krve, které tady je od věků. To moderní věda poměrně jasně vyvrátila a ukazuje, že národ jako takový je do značné míry jakýsi sociologický konstrukt, něco, co vzniklo v posledních 150-200 letech. Já tady použiju takový příměr, který používám v hodinách a omlouvám se asi třem studentům, které tady vidím, že už to slyšeli, ale když byste si představili takovou anketu, kterou byste mohli uspořádat třeba v roce 1800 v Praze nebo v Brně, zeptali byste se pražského Němce, kým se cítí být, tak by vám neodpověděl, že je Němec, řekl by vám ich bin Böhme. Řekl by, že je Čech, řekl by to německy, protože česky neumí a slovu Němec by ani moc nerozuměl, protože nic jako němectví neexistovalo, nebo to teprve vznikalo. Máme tady Bavory, máme Sasy, máme Virtimberčany, máme Čechy, všichni hovoří německy. Kdybyste se zeptali česky mluvícího Pražana, tak vám řekne, že je Čech, tam by to asi zůstalo stejné. Když půjdete na Moravu do Brna, tak Němec v Brně vám řekne v roce 1800 ich bin Möre, já jsem Moravan, protože pro něj je identitou příslušnost k moravskému, pro toho Němce v Praze příslušnost k českému království, on je podaným krále českého a Moravan, respektive Čech na Moravě vám řekne, že je Moravan. Když jejich vnukům položíte stejnou otázku za 100 let, Němec Praze vám řekne ich bin Deutsche. Už se to tam posunulo. Najednou tady je nějaké němectví a ta zemská příslušnost nehraje takovou roli. Čech zůstane na svým v Praze, ale na Moravě vám Moravan český řekne já jsem Čech, protože se utvořil podle jazyka teďka ta jeho identita a Němec vám řekne ich bin Deutsche, stejně jako ten Pražák. To znamená, tady je veliký posun toho vnímání, ale není jediný. Toto je vnímání na základě jazyka. Nic máme řadu jiných vnímání. Když se podíváte někam na jihovýchod od nás, na Balkán, tak například stejný jazyk, srbochorvačtina, netvoří jeden národ. Víme dobře, že Srbové svou identitu neodvozují od jazyka, ale od náboženství, čili pravoslavní. Lidé, kteří mluví srbochorvatsky, jsou Srbové a píší azbukou. Katolíci píšící latinkou jsou Chorvaté a jazyk je vlastně moc nezajímá. Když půjdeme zase jinam, jiný příklad je například třeba Švýcarsko, kde máme 4 jazyky, máme tam různá náboženství, kalvinismus, katolictví, jsou tam ateisté, všichni jsou hrdými Švýcary. A když se zeptáte frankofonního Švýcara, kým se cítí být, neřekne určitě, že je Francouz, ale rozhodně, že se cítí být Švýcarem. Úplně jiný model ještě je ve Spojených státech, kde kdokoliv přijde, tak buď ve své generaci, nebo určitě v příští se stane Američanem a není vůbec podstatné, jakého je náboženství nebo jakého je jazyka. Ten komplikovaný úvod jsem zvolil záměrně, abychom viděli, že skutečně národ je něco proměnného a něco, co není nějak pevně daného. A tím bych se pomalu přesunul k těm pojmům dalším, jako je vlastenectví nebo nacionalismus, případně ta vypjatá jeho verze šovinismus. Pojem vlastenectví já vnímám v zásadě pozitivně. Je to vlastencem je člověk, který může být, řekněme, hrdý na zajímavé osobnosti z dějin svého národa nebo na své současníky, na nějaké významné děje v dějinách toho národa. Zároveň ovšem nezavírá oči před, řekněme, nepříjemnými okamžiky národa, případně před dokonce okamžiky, kdy ten národ sám páchal třeba nějaké zlo. A zároveň ještě jednou z takovou definic toho
pozitivně vnímaného vlastenectví je to, že on zároveň nebere hrdost jiným národům na to, že jsou příslušníky jiného národa. To znamená, pro něj není hodnota být příslušníkem národa sama o sobě. Vždycky tam musí být nějaký obsah. Když se podíváme na nacionalismus anebo šovinismus v tom negativnějším slova smyslu, protože zase v těch pojmech je někdy trošku zmatek a nacionalismus 19. století já jako a priori nevnímám negativně, ale ve 20. století vedl k velkým krveprolitím, včetně první a druhé světové války, kde také sehrál poměrně velkou roli. Ale nacionalismus je často založen, že člověk odvozuje svoji hodnotu už příslušností k národu jako samu o sobě. To znamená taková ta hesla nic než národ. Tam v podstatě člověk svoji hodnotu neodvozuje od toho, jestli něco umí, jestli umí nějaké jazyky, jestli něco čte, jestli je manuálně zručný, ale pouze od toho, že je příslušníkem nějaké pokrevní skupiny, která automaticky ho činí lepším než někdo jiný. To znamená, když se narodím jako bílý Čech, neumím nic umět a jsem automaticky lepší než Cikán, nebo Rom, chcete-li, nebo Indián, nebo Eskimák. Nemusím se o to nějak zasloužit, ale už jsem vlastně v tomhle tom lepší. Mě tady napadá příměr takový jako osobnosti. Když mám zdravě sebevědomého člověka, který je si vědom svých kvalit, ale také svých limitů, ví o svých dobrých stránkách, je na ně pečný v tom dobrém slova smyslu, ale zároveň si uvědomuje své chyby, tak takový člověk většinou není moc agresivní. On je otevřený vůči ostatním, celkem bez problémů se s nimi domluví. Když budu mít člověka, který je buď přepjatě sebevědomý, nepochybuje o sobě, nebo naopak není zdravě sebevědomý a je zakomplexovaný, velmi často to vede k nějaké agresi, k negaci jiných. A já se domnívám, že tohle se dá vlastně přenést i na národy. Sebevědomé národy, vědomi si i svých chyb nedávné minulosti, tak mohou klidně o nich hovořit, může probíhat diskuze v těch národech o temných stránkách minulosti toho národa třeba. Ale podle mě to neubírá na bodech tomu národu a je sebevědomý a většinou takový národ příliš agresivní není. Když taková diskuze se neumožňuje, ten národ má nějaké mindráky, tak často může potom působit tak jako dost nervově, labilně a může být poměrně agresivní i vůči okolním národům. Tady si myslím, že velkou roli mohou sehrát různé spolky právě typu Sokola nebo Skauta, ne snad proto, že by měli cíleně učit vlastenectví, k tomu já bych byl celkově skeptický. Ono to může tak probíhat, jako přednášky o legiích a tak, to jistě jako znalost historie je důležitá, ale já se jako domnívám, že mnohem důležitější je právě vychovávat nějak morálně integrální sebevědomé osobnosti, které ten národ budou potom tvořit. A tím pádem to vlastenectví přijde nějak samo. Nedá se to uměle nějak naordinovat, vyžadovat a představovat si, že po nějakých kurzech vlastenectví ten národ bude sebevědomý. To si myslím, že je až výsledek poměrně dlouholeté práce. To je asi vše. Myslím, že to je poslední slide. Děkuju.